Líbit, můžete zatleskat. Já bych poprosil, aby tady nebylo takový hrobový ticho, do pozadí nějakou muziku. Pozadí v kole skáče, dobře. A na dvě palety, hezký. Pojď postav to taky na přední nebo na zadní kolo. Nebo zkusíš ty dvě palety rovnou. Super, krásně. Třeba o 20 cm zase. Super, takhle je to asi dobrý. Takže pojď Aničko, ty jsi věděl hodně dobře. To máš taky s přehledem, druhý to máš taky s přehledem. A co já, teda. Takže zase zvýšíme, možná už o trochu víc. Dobře, ale to už je moc, tak třeba takhle. Takže, kdo to vyzve jako první? Zase dáme přednost holce, nebo to zkusí někdo jiný? Pěkně, dobře. Tomáš, Duška má hezky. Yeah. Dobrý. A teď jsme tady zase já, takže se vám to přeskočím. Had.
To je prosím pomoment, to je prosím Ivana Půdková při cvičení. To je plavec. Moment, je to inteligentní zvíře, malá napověd, inteligentní zvíře. Ryba, no ale ty si to vidíš. Klokán, to. Ano, ryba, klokán. Želva. Ryba, inteligentní ryba. No! Dort Rolanda. Dort Rolanda. Číslo 10. Nebudem dodržovat. 10. No. Pojďme ještě si odvezou Rolandu. Michale, víš, jak se to dělá, když se to ukazuje? Že to takhle ukážu všem. Hele, až prvý odsud. Děkujeme. Na místo druhé pozvu Anu Ryšavou z Boskovic. A tady je paní Bacha, jak neuklouzneš na vodě. No a domácí Benešovskou Lucku Koudelkovou tady taky máme, tady hrála. Tak, ještě jednou to vemte. Komplet zatleskat všem třem děvčatům. A to Kristýnu Dokoupilovou z Benešova. Eliška zabaví asi cenu nebo náušnici. Tak, bohužel výzdívek jsme neměli, čili pro Kristýny potlesk. Potlesk pro dívky Jana Anna Monika. Jestliže jste cyklisti, jakože velká většina z vás je, tak víte, jaké úspěchy jsme v loňském roce dosáhli. A děkujeme za ně všem závodníkům, nebudu jmenovat, protože bych tady strávil asi hodnou chvilku. Máme několik titulů mistra republiky a mistryně republiky, máme několik vítězství v českém poháru. Je za námi Dránská vrchovina, i to vyhlášení, které jste tady mohli sledovat, pokud jste tady byli na tom dětském programu.
Шестка! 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 Шестка!
Jo.